Čau lidi, já vás vítám u dnešního nedělního vlogu a dneska nás čeká halloweenská party, chystám pro děti. Bude tady celkem asi 8, 9, 10 dětí, tak nějak, takže to musím dneska všechno připravit, je to hodně, tak doufám, že to zvládnu. Naše děti už se těší, ostatní asi taky. A než se celý vypukne, tak musím ještě upít spoustu věcí, všechno tady připravit, různý bombony, to všechno vidíte, jsem hrozně ve spěchu, takže ještě do toho jsem uklízela, ale už to nebudu nějak přehánět a jdem to tak nějak pomalu chystat. Sophie tady snídala lupínky a já se jdu teď pustit na muffiny a budu dělat čokoládovo-banánový. Tady je recept a jsou hrozně dobrý. No a takže ty upeču a pak na to udělám polevu a tam zapíchnu, kde to mám, tyhle netopíry. No, tak se na to sama zvědala. Kdo to zase chce jít ven? Ty chodíš pořád sem tam, pořád dokola. Kolí, dáme taky nějaký kostým? Budeš mi taky nějaký kostým? Nebo ne? Ne, ona by to nesnesla, Sophie. Ona... Sophie, teď ona by to nevydržela. Ale nevydržela. No a já jsem tady včera večer už začala pomalu chystat takovou nějakou výzdobu. Takže tady jsem si dala takové jako pavučiny s pavoukama. Tady máme ty oči, že jo. Tady máme pavučiny. No, co je? No. Nechce, chce jít ven, prosím tě. Jo. No jo, chodíš k ní tak blízko, že se tě fakt dotkne. No, takže tady máme pavučiny. No. A tady máme pavučiny. Takže... Tak nějak a ještě nafouknem ty balonky. Kolí, nechceš, viď? A tady zase Vítek. Sophie bude zase nějaký youtubery. Light red carnations on the tablecloth and handwritten letter, all that's fading art. It says to my dearest, as I write this today, the words are hard to flow, but you ought to know. Sušenky už máme hotový. Koukej, máme to lezla. No a dopadly úžasně. Tak jdeš ochutnat? Jo. Tak ochutnej. Ne, jasně. Lesy mě sní, tak musíte první dát odběr a like. Jinak se ho zůzima nesnímáš. Tak ochutnej, Sophie. Já jsem zvědavá, jak se povedli. Dobrý. A poslouchejte, musíte dát like. No, takže tady máme už sušenky na prvním talířku, Sophie. A tady máme ještě ostatní a tam mám dávat ještě jiný věci. No. Víš, co mi tam připomíná? No to nevím. No tam připomínám to, že jsem chodná, ty zatočené kolečka. Ty věnačky čar. Jo, no, vypadá. Tak, super. Ne. Sušenky se povedly, jo, chutná, jasně, ne, tak. To. To je jeden plech, jeden máme ještě v chutné. Troubě a ještě kousek bude. A chutné. Ukáž. Jo, to je dobrý. Fakt to chutná jako to ty věnečky. Jo, je to moc dobrý. Máme upečeno, že jo, Sophie, a teď jdeme nafukovat balonky a my vám ukážeme jak. Takže, Sophie, začni. Okej. A super. A už tam byl obrázek. Jak to uděláme velký? Asi ještě. Pane se nebouchne. No, asi... Jsi dobrý.
Tak, dobrý. A máme na fokru to, ježiš, ten je krásný. Víš, ještě musíme zavázat, Sofie. Boží. Tak a takhle nafuknem 10 balonků. Já to zavážu. Tak, hezky si pomáháme pumpičkou. Teď si doděláme ty muffiny. Takže vezmeme ty košičky. Já mám vánoční, jo, takže se moc nevšímejte, protože jiný nemám. A vezmeme tyhle pavučiny a tady si to zatáhneme. A pak to bude vypadat. Tak to... super, že? Víš. Tak a pak to bude takové v té pavučině a navrch uděláme ještě polevu a to mám tuhle malinovou náplň, kvůli taky mi to sem. Strašně dobrá, mají v Kauflandu, mají určitě ještě jinde. Pak je ještě limetková a myslím si, že jahodová a nevím, jestli ještě nějaká. To se jenom vyšlehá se smetanou a udělám to vlastně takhle nahoru a posypu to tady těma halloweenskýma dobrotama. No vlastně jako je tady na obrázku, takže takhle to bude vypadat. A tam ještě zapíchneme, jak jsem říkala, ty netopíry, takže já jdu teď tady do toho. Ano, tady máme sušenky už hotový. No, Kuba hraje, takže spolu hrajou, že? No. Jo, uděláme muffinky. Sofie mi přišla pomoct, takže toto takhle dá. No, takhle, z téhle strany. Dej to dovnitř. No, a ono se to pak takhle zavře. A jsou vlastně na tom taky pavučiny s pavoukama. Je to takový papírový, tvrdý. A jo, super. Tak drží. Tak zdej polož a dej do toho ten muffin. No. Super, ani nevím, kolik jich tam je. Ježišmarja, už si nepamatuju, kolik jich tam bylo. No, je jich tam dost. Můžu jeden ochutnat muffin. Tak ochutnej. A kupovala jsem to na Temu, a to jste určitě viděli v kolikátým videu. Ale tady ty blbosti všechny jako dekoraci za pár korun. A tak jestli odeš sníst, tak si tam nemusíš dávat tu pavučinu. Ne, já dělám další. Jo, dobře, tak jo. Takže to takhle dáme na ty halloweenský tácky a dáme to na stoj. Tady mám teď připravený ty všechny věci, co budu těm dětem tady připravovat. Je to vlastně všechno halloweenský. Takže nech to, Sofie. Ne, bombony dám tady do těch kotlíků, tak různě, bramborky, taky denčná spu. A co ty říš? A tady mám kešu ještě oříšky, ty dám tady na toho ducha, na ten tácek. Pak mám ještě tady nějaký oříšky, takže to si jdu teď připravit, ať to mám přichystaný. Ještě máme 2 hodiny čas, ale musím dělat ještě jedno hubky a musím teda udělat tuhle náplň. No a stíhám tak nějak všechno, akorát ty croissanty z toho dělat nebudu, protože to už nestíhám. Tak, už se nám to pomalu blíží do finále, takže jsem připravila i kelímky, brčka a tady už máme nachystaný občerstvení. Děti mi to tady užírají, že? No a tady nám visí pavučina, všude máme ty balonky. Jo, tady nám visí pavouk, on není vidět, a tady. Já si pak musím dát pryč ten iPad, já nahrávám ten vlog, jsem ho dneska rozstříhala. No a ještě musím udělat jedno hubky a tu náplň, ale jinak tady všude máme balónky, ještě tady musím uklidit. No, tady máme všude poučiny, tady jsou balónky, tady se hraje. A co vy, potom mi pomoct větším ještě, že? Tak, tady už máme připravené ty nuggetky, ty dáme jenom do trouby, jsme hřeje trouba. A tady jsem si teď vyšlehala tu náplň. A to musím, takže zase nevím, kde to mám, tady. Tady tímhle to hezky nazdobím, posypu, zapíchnu toho netopíra a bude to hotový. Tak já vám to ukážu, až to budu mít hotový, tady to všechno. A takhle už vypadá výsledek. Takže jsem tam dala tu polevu, posypala to a tady jsem dala ty netopíry. Tak co na to říkáte?
Já si myslím, že to je super, že se to povedlo tak, jak jsem chtěla. A voilà, mám halloweenské pouštění. Tak tohle ještě musím odníst do obýváku a ještě musím dělat jedné hubky. Takže poslední věc a snad už to budu mít hotový a stihnu to přesně na čas. Hurá, už mám hotový i poslední občerstvení, takže jsem dělala jedné hubky. A teď už jenom zlikvidovala tuhle holu nádobí. Tak já to sem dám a ukážu vám, co jsem vlastně všechno dneska přichystala. Tady v kuchyni máme takhle na stole, takže jsou tady ty muffiny, jednohubky, tady jsou nějaké ty bramburky, bombony, tady jsme upekli ty sušenky, všude bombony, oříšky, jsou ty nuggetky, tady mám pro děti připravené kelímky, brčka, takže to je tady v kuchyni, tady budu se asi s holkama, no Sofie je úžasný, pořád ujídá. A tady máme teda tu výzdobu, jak jsem vám ukazovala, prostě nic velkého, jenom prostě pár balonků, taky pavučiny, pavouky, různé blbosti. No a tady vlastně to samé, co je v kuchyni, akorát, že tady to budou mít děti. Že jo, Sofie, že málo místa, musí to být tady i tam, v kuchyni i tady. Tak, tady bychom se úplně všichni nevešli. No a já jdu teda na to nádobí a že si vezmu nějaký ten klobouk a bude to hotový. No a můžeme čekat Sofie na hosty, protože máme 14:30. No za půl hodiny jsou tady. No, Sofie od rána říká, kdy už přijdou. Jak oslík, kdy už tam budem, že jo? Už tam budem. No. Já mám kostým hotovej. Mám jenom klobouk. Tohle na krk. A Sofie je mě. Jdu pak přijel, Péťa. Tak, jdu se to nahoru. Uvidíš, tak paráda, tak jdem přivítat a můžeme začít. Tak Sofie, podívej, kdo to přišel. To je, já bych tě vůbec nepoznala normálně. Kde máš hlavu? Ukaž fotice, Páťo. To je, hele, nějaký pes tady přišel. To má pavouka. Ty jo, dobře mi. Ještě si dá tu bundu a on úplně pohodí. Rusty, rusty, paráda, tak pojďte dál. Máme, a ty jsi mi to ukazovala ten výrobek. Já jsem to tě neviděla. Ty jo, hustě mi. Ty jo, to si musím normálně vyfotit, to je maze, co Fili. No jo, teta ta se snažila, ty jo, úplně dokonalý. Krása. Ty jo, ale hele, Péťo, jak ti to sluší. Kdybyste ji nepoznali, jo, všichni, tak tohle je Péťa. Nikdo by tě nepoznal teda. Hele, chvilku jsem musela přemýšlet, kdo to vůbec přišel. No já jsem říkala, že mě úplně ignoruješ. Hustě, hustě, dobrý. Tady máme další občerstvení od Péti. Tady máme nějaký halloweenský od Luci, od Sema. Já to ještě můj nádobí. Lensto, to vypadá to krásně. Tak děti, ty si dopustí nějakou pohádku. Sam s Kubinou, ty už jsou nahoře, něco hrajou. A počkáme ještě na ostatní. To nějaká smrtka přišla a čarejnice, ty, tak pojďte dál. Tak pojďte dál. Jo? Já se bavím. Tady se pavučiny. Tady se pavučiny. Teda YouTube to sníší. Ukazuješ ty tvory? To jsem ti tady malovala, teď pořád maluji. A ukázala jsi fixy, jaký máš? Máš nový. Jo. Učil, taky krásný maluje. Sofie, prosím tě teď. Tak si tam dej noviny, jo? Připravenou stezku odvahy, udělala jsem to tady doma, protože venku ještě světlo a děti pojedou za chvíli domů, takže Jiřa,
Páťa, jdu jako první. Tak a kluci, tady u téhle svíčky začíná stezka odvahy, jo? Teď budete chodit po baráku a budete hledat tyhle svíčky. Na konci pak budou dvě a tam dostanete odměnu. Každý si vezmete z jednoho kelímku jednu věc, jo? Takže budete mít dvě věci. Chápete? Jo. Tak, můžete začít. Pomalu, pomalu. Pomalu. To jsem, pomalu, pomalu. To jsem zvědavá, jestli to najdete. Ještě nerychlej. Nedačkavej. Ježiš, to jsem dělala nějaký lehký. Tak, a tam jsou dva kelinky. Musíte najít. A z každého si vytáhnete jednu věc. Jednu z toho a jednu z toho. Budete mi každý, no a ještě to druhý. Je to všechno stejný. Ukaž to máte. Máte oko. Tak a to máte jako odměnu. Teď tady máme další skupinu. A děti, já mu to vysvětlím, no. Půjdete poradit. Podat svíček. Jo, Sofie, počkej. Chci jenom říct, pojďte pomalu. Ne, že poženete, jo, protože Páťa strašně hnal. Tak, vydržte, vydržte. A můžete jít. Sofie. Pomalu, počkej, počkej. Ale dejte svíčky, jo? Vy jste nahoru do kopany, jo? Kubino, nahoru, běž do kopany. Vy jste do kopany. A každý z jednoho, jo? Si vemte. Vem si. To je mňamka, mňamka. A ještě si vem z toho druhého kelímku. Super, zvládli. Já jsem to moc lehký. Pomalu. Tak, a tam si vemte odměnu. Z každého kelímku, jo? Tak, no mělo to být původně venku, ale tam je ještě světlo. A mám dvě červený, no. Teď jdeme strašit. Není vám zima? Hele Kubino, co to máš na sobě? Otoď se. Otoď se. To je tvoje triko. No. Aha, ani nevím, že takový máš. Jde vám to, jde vám to. Já. Malá brána, viď? A mám věc, že ta malá brána stála tisícovku a je malá. Já už nevím, kolik stála. Tak spodí, jak máme malý pozemek, prosím tě. Co bys tady chtěl mít? Dobře, vy. Mami, koukám, koukám. Já. Ruka, jo. Peťa tam měla takový kostým. Měla takovou hnědou parku, hrozně jí to sušilo. A já jsem si tu parku zkusila. Já vám sem dám fotku. Tady ještě, je. Ještě jízíka kostým, ten je hustý. No, tady je ta fotka. A schválně mi napište do komentářů, jak bych v tom vypadala. Že holky říkali, že bych třeba mohla udělat nějakou změnu a obarvit se na hnědo. Ale jako nevím, já jsem jednou takhle byla a po nějaký době už jsem se zase barvila na blonděto, protože bylo to takový něco jiného. Tak schválně mi napište, jak v tom vypadám. Halloweenská party už skončila, už je hodně hodin, všichni už odjeli. Vejď Sofie, a my jsme si to užili. No, takže bylo to super, doufám, že se to užili i děti. A my už se jdeme rozloučit. Musíme tady uklidit ten strašný bordel a jídlo a tak všechno, že?
A co, líbilo se ti halloweenská party? Jo, no a zítra se musí do školy, takže my už musíme končit. Sofie se ještě teď učila abecedu, dělala si úkol, teď tady padá čokoláda na zem, super, takže tady rošlapem. Veď, čau. No jo, samý ty sladkosti, že? No jo, ale bylo to pro děti, takže jsme chystali samý halloweenský jaký věci. Tak, mně se to hrozně líbilo, bylo to mami, fajn. A to není halloweenské. No to je jedno, tak tady máte ještě něco normálně, tak. No a my se loučíme, tady tu výzdobu tady ještě asi jako nechám, protože to nemám co teď uklízet, tak třeba zítra uklidíme. Ale jenom uklidíme to jídlo, tamhle svítí oči samozřejmě a všude pavouci, pavučiny. Tam, tamhle ve videu je pavučina za mnou. Jo, tak já se sundám tady to, ty, no ty, ať jako jsou ty lepky, no, a bylo to super. Tak, my se uvidíme zase u dalšího vlogu, někdy asi v týdnu. A uvidíme, co to bude. Jo, a Sofie, taky musíme dlabat ty dýně. Ještě jsme se k tomu nedostali, takže možná to. Tak jo, mějte se všichni krásně a zase příště. Tak čau. Čau.